pátek 23. července se ve smuteční síni u městského hřbitova v Ústí nad Orlicí uskutečnilo poslední rozloučení s jednou z nejvýraznějších osobností našeho města, Pavlem Sedláčkem, který zemřel v pátek 16. července ve věku nedožitých 78 let. Pavel Sedláček prožil celý život v Ústí nad Orlicí. Profesí byl strojař a uplatnění našel v tehdejším kovostavu. Již od mládí koketoval s uměním, zpíval v tanečním orchestru a pokukoval po ochotnickém divadle. Zásadní zlom v jeho profesním, ale i osobním životě nastal v roce 1986, kdy byl zvolen do funkce předsedy Městského národního výboru. Tehdy samozřejmě netušil, že bude u všech podstatných událostí města a že mnohé z nich zásadně ovlivní i z pozice místostarosty města, kterou zastával v letech 1990 až 1998. Stál mimo jiné u komplexní rekonstrukce Roškotova divadla, o výstavby kulturního domu nebo čistírny odpadních vod a zasloužil se například o obnovení činnosti městského muzea, restaurování křížové cesty na Andrlův chlum a mnoha dalších akcí. Velkou láskou Pavla Sedláčka bylo umění a kulturní činnost. Od roku 1966 působil v divadelním souboru Vicena. Byl výrazným členem smíšeného pěveckého sboru Alou Vivat. S Pavlem Sedláčkem je v Ústí nad Orlicí také neodmyslitelně spjata Kocianova houslová soutěž. Na její organizaci se podílel od 13. ročníku v roce 1971 do letošního 63. ročníku. Založil nadační fond mistra Jaroslava Kociana, ve kterém působil více jak 20 let v pozici předsedy správní rady. Díky Pavlu Sedláčkovi se v našem městě koná také hudební festival Kocianovo Ústí. Stejné nadšení a energii vkládal také do Heranovy violončelové soutěže. Díky svému profesnímu zaměření, nekonfliktní a přátelské povaze, spolkové aktivitě, organizačním schopnostem a pracovitosti patřil doslova celému Ústí. Čest jeho památce.